Takže předposlední útok dnešního dne. Krásné holky z Moravičan vybíhají za chvíli. Kousl se nám košíček, ale už je všechno v pořádku. Tak. Voda z mašiny, 13 vteřin, 10 sekundy, už je na rozdělovači, holky už se dají na proudek. A máme gól, že všichni gól, ještě ne? Zafoukalo a bylo se střeleno v čase 26:32. Nádhera! Na rozhodčí,